Jak jste si asi mohli všimnout, tak tenhle kanál je zaměřený především na takový zdravý životní styl, jak se o sebe starat, ale dneska v tomto videu se podíváme na to, jak vlastně žít ten zdravý život, jak se o sebe starat a hlavně, co je důležité, užívat si ten život naplno a bez výčitek. Takové základní pravidlo jako jíst zdravě, hýbat se pravidelně, pít čistou vodu a tak dále. Všichni tyhle nějaká pravidla známe, ale je potřeba si říct, že život se prostě nějak děje. Jsou někdy situace, kdy nestíháme například cvičit. Může nastat situace, že například jeden den nestíháte cvičit, opravdu máte ho úplně plný, druhý den je plný, třetí den je plný a vy 3 dny necvičíte, máte z toho takovou hlavu, protože jste už 3 dny necvičili a přece se musí cvičit, musíte to dělat, ale co je důležité vědět, tak není potřeba se z toho vůbec hroutit, ale můžeme si zacvičit ten další den, protože pokud necvičíte 3 dny, je to úplně v pořádku. Pokud si další den zacvičíte, pokud jste předtím celý rok cvičili, tak se opravdu nic nestane. Nebo například pokud jste den předem měli nějaký večírek, oslavu, byli jste dlouho vzhůru, něco jste tam popili, snědli jste tam něco, bolí vás třeba břicho, jste takový přejedlí, unavení, tak vůbec se nic neděje. Ano, včera jste si to užili, bylo to super a co je důležité, udělat ten další den, nezhroutit se z toho, nepokračovat v tom, že si dáte další nějaké nezdravé jídlo nebo budete se o sebe takhle špatně starat, ale důležité je vrátit se na tu vlnu, dát si nějakou třeba lehčí snídaní a pokračovat v tom dalším dnu, jako by se předtím vůbec nic nestalo. Naopak nejhorší, co můžete udělat, tak je to, že všechno zahodíte kvůli tomu jednomu večeru, kvůli tomu, že jste si dali například třeba jeden dortíček nebo vínečko, je to úplně jedno. Takže důležité, co je, nezhroutit se z toho, pokračovat v tom, co jste dělali předtím a budovat si ty zdravé návyky. Další příklad, kdy se nám třeba další den nechce, že jsme to den předtím přehnali, ať už se cvičením nebo celkově jsme prostě unavení z práce, je to úplně jedno z čehokoliv, tak další den máme jít třeba brzy ráno cvičit, máme to tam naplánované, prostě musíme to udělat, ale opravdu jsme unavení, tak je lepší ten jeden den se třeba více vyspat, odpočinout si a ten další den si jít třeba zacvičit, anebo si jít zacvičit ten den, ale až odpoledne, kdy jsme odpočinutí a to tělo už je takové více připravené. Důležitá věc, co je potřeba pochopit, tak musíte umět naslouchat to svoje tělo. Pokud je opravdu unavené, opravdu nemůže, klidně mu dopřejte den, 2 odpočinku a opět se pusťte do toho, například do toho cvičení, do toho lepšího stravování a tak dále. Důležitá věc, na kterou je potřeba tady v tom všem myslet, je dlouhodobý horizont. Ukážu vám tady úplně na jednoduchém příkladě to, jak vlastně nad těma věcmi přemýšlet. Takže vemte si, že například jeden rok má 52 týdnů. To je fakt. A vy budete z těch 52 týdnů jeden týden vynecháte cvičení, například, že se vám například nechce, nebo nestíháte, nebo je to úplně jedno, jaký tam je problém, jakou tam budete mít výmluvu. Nechám to na vás. Ale ten zbytek, těch 51 týdnů cvičit budete a když si to vezmete takhle z celého toho kusu, kdy jeden týden necvičíte, ale celý ten zbytek jste vlastně cvičili, hýbali se, dobře se stravovali, dostatečně spali, tak co je vlastně ten jeden týden? Je to úplně nic, vůbec vám to nic neudělá, neskazí vám to ani nějakou formu, ani nějaké zdraví, prostě je to úplně v pořádku. Někdy jsou ty situace, kdy prostě nemůžeme a holt s tím nic nenaděláme, takže nelamte si s tím hlavu, neházejte všechno pryč ze stolu, co jste doteď dokázali, ale opravdu vydržte na té vaší cestě, myslete na tom vždycky z toho dlouhodobého horizontu a můžete si takhle pro představu brát například rok zpátky. Pokud jste od teďka rok zpátky nic nedělali a teďka jeden týden cvičíte, tak se asi toho moc nezmění. Ale pokud naopak vydržíte celý ten rok a potom jeden týden cvičit nebudete, opět nic se neděje, všechno je v pořádku a vy můžete pokračovat na vaší cestě.
V tomto videu jsem měl jeden jediný cíl, a to ukázat vám, že myslet v dlouhodobém horizontu je dobrá věc. Proč? Protože si můžeme představit, jak moc nám vlastně ovlivňuje ten dlouhodobý horizont to naše vnímání, že pokud necvičíme jeden týden, ale 51 týdnů předtím ano, je to v pořádku, pokud by to bylo naopak, tak to asi úplně v pořádku není. Takže shrnutí na závěr, myslete na věci, co děláte v dlouhodobém horizontu. Dělejte, co vás baví, starejte se o sebe, protože zdraví máme jenom jedno. Ode mě je to dneska všechno. Pokud se vám video líbilo, budu určitě rád za každý like, komentář a pokud nechcete přijít o žádná další videa, tak klikněte na tlačítko odebírat a já se na vás budu těšit u dalšího videa.